čtvrteční ráno, 9 hodin máme odbylo, s malinkým zpožděním jsme tu za vámi a vítáme vás v areálu TJ Baník Letiškovice za pořádající klub SK Vinava. Vás vítám já a samozřejmě všichni naši funkcionáři a trenéři. Potřebovali bychom, aby všechny děti, které se budou chtít zúčastnit, a chtěli bychom, aby to byli všichni, tam po skončení tady toho úvodu nastoupili na hřiště a my je rozdělíme do skupin asi po 10 úsech a budeme je postupně posouvat po hřišti, aby si vyzkoušeli ty disciplíny, které ty kluci, co tady trénujeme a kteří už do fotbalu chodí, aby si zkusili, jak takový trénink vypadá. To by bylo asi na zahájení všechno, takže bych poprosil, ať děti se seřadí tady na hřišti a my si je rozdělíme a budeme je určovat na jednotlivá stanoviště.
ztracenej. Dnes je ta nálada sváteční, pokřik zní, vítězný. Tisíce srdcí už hoří jim, tou vášní sportovní. Hej, cená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý. V měsíci září probíhá pod záštitou Fotbalové asociace České republiky akce nazvaná Měsíc náboru mladých fotbalistů a fotbalistek. V Ivančicích tato akce proběhla v pondělí 22. září, kdy do městské sportovní haly zavítali žáci z prvních a druhých tříd základních škol a děti z mateřských škol. Já jsem jako jeden ze členů létajícího týmu trenérů přijel dnes do Ivančic, kde mě doslova strhla skvělá atmosféra, kterou mají v uvozovkách na svědomí ivančické děti, které přišly z místních mateřských školek, tuším ještě i z nějaké školy, a přišli zhlédnout ukázkový trénink místních dětí. Musím opravdu smeknout před výborným nápadem ivančických spojit v podstatě nábor organizovaný FACHERem, respektive měsíc září jako měsíc náboru, během kterého se jim podařilo tady spopularizovat fotbal, a věřím, že po té dnešní akci, kde byla vidět ta spontánnost těch dětí, jak si krásně hráli, že určitě budou mít nějaké přírůstky do svých řad. Dnešní akce je super organizovaná Českomoravským fotbalovým svazem a my jako ivančické oddíl si od toho slibujeme příliv nových mladých adeptů na Kopanou, kteří jednou budou nás reprezentovat, náš oddíl. Je to akce celostátní a tady v Ivančicích to má velkou odezvu, což o čem svědčí naplněná hala a elán všech mladých lidí. Všem přítomným předvedli místní fotbaloví žáci ukázky svých sportovních dovedností v Kopané pod vedením zkušených trenérů. My jsme se snažili, aby ty děti v podstatě cítili, že ten, ať už je to fotbal nebo jakýkoliv jiný sport, že tam jde v podstatě o tu radost, aby se děti bavili, aby něco dělali, aby neseděli doma před televizí a před počítačem, ale aby i vyvili tu svoji energii, kterou nesporně mají, a užili si to a měli prostě z toho dobrý pocit. Po předvedeném cvičení s fotbalovým míčem se děti zapojily do jednotlivých cvičení. Současně s touto akcí probíhá projekt České fotbalové asociace pod názvem Můj první gol. Tak tyto akce, které pořádáme dneska ve sportovní hale, děláme proto, aby se nám děti zapojily, aby nám hráli fotbal, nejenom fotbal, ale aby nám sportovali na všech sportovištích, které v Ivančicích máme, aby se nám netoulali po městě, aby nám neseděli u počítačů, prostě aby se hýbali a byli hlavně zdravé. V rámci této akce obdrží děti narozené v roce 2007 při zaregistrování do ivančického fotbalového klubu v měsíci září fotbalový balíček.